Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Já jsem si nachystala docela hezkou přednášku, z které přečtu možná úvodní slovo, protože ten dnešní nebo včerejší den i noc byla velmi náročená a vlastně jsem de facto ani nespala, ale hlavně pomůcku brýle jsem nechala v Lucembursku při vyjednávání balíčku Fit for 55 a tak to máte štěstí, nepřečtu jenom, ale přece jen si vezmu úvod takové moto. Když mluví zbraně, mlčí muza. K tomu v této antické pravdě přidáme a životní prostředí spolu s člověkem pláče. My, když jsme nastupovali do vlády, tak vlastně jsme se ocitli v krizi covidové, následně i krize trošku vztahová, pandemická. No a co jsem nečekala vůbec, že přijde nějaká krize ukrajinská, a to si myslím, že ani v nejtěžších scénách, i při výhruškách, které se objevovaly, těžko kdo z nás čekal. To, jak jsme se k tomu postavili, je úžasné, jak umíme pomáhat a jak nás těžké situace umí stmelit. Známe to odpovědní, známe to přes tornádo. A tady toto mezinárodně, toto je velmi nechválihodné, je to těžké a promítá se to do našich životů, do naší práce, o to víc, že máme předsedat Evropské unii, potýkáme se s problémy, které vyvolala tato válka na Ukrajině, ať už z pohledu naší vůbec bezpečnosti, naší závislosti na Rusku, na fosilních palivech, kterých se chceme zbavit díky klimatickým změnám. A to pak se nám to promítlo do životu, že jsou to vlastně i priority našeho předsednictví, které nám začíná de facto za dva dny. Promítá se to tam tak, až mě někteří přátelé a spřátelené organizace volají, kde je tam to životní prostředí. Bod dva je energetika a tam to najdeme. Máme pět bodů, které se týkají, nebo které jsou takové ty pilíře nosené našeho předsednictví. V bodě dva se nám promítá v podstatě celé životní prostředí, které jednotlivé rezorty jsme rozpracovali a my jsme taky představili naše priority. A teď, jak se na to dívat z pohledu, co všechno se na té Ukrajině děje, jak tam se valí ty oleje do vod, do půdy, jak tam se znečišťuje to životní prostředí a jak se tam ničí ekosystémy, příroda, lesy, louky. Krom toho, že se vraždí lidi a krom toho, že se boří domy. To samozřejmě dopad na životní prostředí má obrovský. Taky jsem čelila dotazům, jestli ty naše ambice nejsou příliš velké, když vidíme, co se v tom světě děje a když my budeme čistit a tam se bude životní prostředí zhoršovat. Jestli s tím vůbec máme teď něco dělat, anebo neupustit od našich cílů. Ta soudržnost, která vznikla při té válce na Ukrajině, se projevila i v soudržnosti evropské. Je pravdou, a je to teda mojí pravdou, nemám to z žádných analytiků nebo nějakých sociologů, někoho, nějakých vědců, kteří se tím zabývají, ale vidím to na těch našich radách. Nebýt toho pevného soudržnosti všech členských států Evropské unie, těžko bychom se vůbec s tím Ruskem a s tou situací vyrovnávali, těžko se s ní vyrovnáváme i tak, ale jednotná nit je. Žádné střednědobé a dlouhodobé cíle neopouštíme.
držíme se toho, chceme se připravit na klimatické změny, naučit se s nimi žít, vyrovnat se s tím, snížit co nejvíc náš příspěvek ke klimatickým změnám. Teď hledáme, jak se ještě tedy zbavit té závislosti na fosilních palivech z Ruska. To nás bude stát možná ještě nějaký čas. A do toho přišla jakási možná žádost, možná určitý kontakt právě z Ukrajiny, z Ministerstva životního prostředí. My jako Ministerstvo životního prostředí začátkem letošního roku jsme drželi memorandum o spolupráci, už vycizelované na obou stranách a byli jsme připraveni, připravovala se schůzka k oficiálnímu podpisu o spolupráci v oblasti životního prostředí. S Ukrajinou k ní už nedošlo, protože byla, myslím, že naplánovaná na 28. února, možná došlo k válce, takže tam už jsme nestihli podepsat nic. Nicméně časem člověk zjistí, že má kolem sebe hodně přátel, kteří tam působili, spolupracovali a mají kontakt na Ukrajinu a možná souhra všech náhod. Pan profesor Ivan Holoubek je jeden z těch, co tam pracovali, tak vlastně se na něho jeho bývalí spolupracovníci obrátili s tím, že ta Ukrajina skutečně to životní prostředí nevypadá dobře. Jestli umíme pomoct s nějakou tezí nebo studií nebo strategií obnovy po válce a podobně. A my umíme a my hlavně chceme. Takže i toto téma jsme si osvojili. Já jednak Ivanovi moc děkuji, že tam byl. A vlastně toto je největší důvod, že já jsem tady, protože jsem chtěla osobně poděkovat i za ten kontakt, i za zprostředkování té spolupráce a já doufám, že u ní bude i v budoucnu. Jenom nevím kdy, protože jsme samozřejmě nikde se neumíme doptat, kdy to skončí a vidíme, že zvláštní způsoby vedení té války pokračují dál, takže asi ještě není čas na nějakou obnovu, ale na to připravit strategii určitě je. A já jsem vlastně to téma otevřela i na nedávném setkání v Kodani na agentuře životního prostředí. Byli jsme tam i s panem ředitelem Havránkem a vlastně i od nich jsme získali jakousi podporu a dokonce bych řekla, že byli nadšení, že by na tom taky uměli spolupracovat a najednou to zvedáme i jako téma naší neformální rady pro životní prostředí, kterou už jako předsednická země budeme organizovat 12. až 14. července zde v Praze. Předběžný příslib pana ministra životního prostředí Ukrajiny máme k účasti. Je otázka jenom té situace, jak se vyvine, zda to bude účast osobní anebo videokonferenční. Ale velmi se na to těším a celou hodinu a půl máme vlastně vyčleněnou na to, aby jsme se bavili, jak on to ze své pozice ministra životního prostředí dopady na tu svoji zemi vidí, co potřebuje a co vlastně v tuto chvíli můžeme dělat my, co mohou dělat oni a co v nejbližší budoucnosti by potřebovali. Jsme na tu debatu připraveni a zapojujeme se do ní s plnou vervou. Kapacity na to máme jak odborné, tak samozřejmě i lidské. A samozřejmě máme i spolupracovníky a i příslib Evropské komise, že ráda se na některých aktivitách bude podílet. O válce na Ukrajině, o jejich dopadech na životní prostředí anebo o životním prostředí Ukrajiny budeme i u Ministerstva životního prostředí pořádat výstavu, kde mám kolegyně, aby mě to potvrdila termín, ten jsem úspěšně zapomněla, myslím, že je to, že zahajujeme ve vernisáži 18. července, ale teď prosím si to ověřte u nás na webových stránkách, srdečně vás na ní zvu. Doufám, že
takto těžká doba nás nikdy nepotká, o to víc budu obětovat čas, práci a peníze na pomoc jim, abych nemusela takové věci řešit tady. A já myslím, že jsme se tu sešli všichni, kteří chceme takovéto věci pomoct. Já jsem tu teď nejenom končím tímto svou řeč a jsem připravená, protože jsem sem odběhla v půlhodinové přestávce při jednání vlády a musím se vrátit, tak jsem teď připravená na cokoliv se chcete zeptat, cokoliv já budu umět, odpovím. A přítomnost a dotazy vás mě možná trochu připraví na ten grill, který mě čeká za týden v Evropské komisi. Děkuju moc. Ještě chviličku počkal. Máme tady nějaké dotazy na paní ministryni. Tak první dotaz je, jak vnímáte jako člen vlády soudržnost vlády a Evropské unie na personální úrovni? Jestli to chápu? Určitě nevím, co je to personální úroveň. To já to řeknu tak, jak to cítím já. Není úplně jednoduché a říkám to velmi často. Zakládat nějaké spolky a ještě ty spolky, aby něco vedly. Už to začíná manželstvím, už tam musíte někde ustupovat. Já když se podívám na soudržnost naší vlády a vy možná někdy vidíte jakože rozpory, ano, něco nás vždycky, denně v debatě vyměňujete názory, ladíte názory. Ale ty naše výměny názorů nejsou o tom, že se chceme vzájemně buď přeskákat nebo vystrkat z těch postů. Mám za to, že je to někdy zbytečně novináři přehnané a zrovna teď teda, než vůbec vytvoříme rozpočet, tak o něm debatujeme. Samozřejmě to je neoficiální debata nebo to není oficiální porada, ze které děláme. My si prostě otvíráme napevno karty, kde co chybí. A teď díky těm penězům, které chybí v rozpočtu, tak tam chyběly, tak teď ještě s tou Ukrajinou víc, díky energetické krizi ještě víc. Takže jdeme ladit. A víceméně při řešení těch problémů to začíná ztrácet tu stranickost. Se já samozřejmě potkávám s Evropskou komisí a s Komisí pro životní prostředí. Ta spolupráce je hodně na tvorbě těch podkladových materiálů, takže to nejsou ta denní setkávání, takže to není to z očí v oči. Ale celkově myslím, že ač je tam 27 zemí, a já teď přeskočím nikoli na Ukrajinu, ale na Green Deal, ač je tam 27 zemí, tak zatím, a včerejší jednání přibylo jedno z nejtěžších, nebo včerejší a dnešní, jsme k nějakému kompromisu dospěli, které ty země potom respektují. Jsme tam od spektra silně ambiciozních až po ty vůbec nic a nakonec jsme přijali kompromisní. V zásadě včerejší rozhodnutí o balíčku Fit for 55 asi není pro nikoho ideální, ale to je možná to nejsprávnější hodnocení nebo nejpřesnější hodnocení. Každý ze svých témat musel ustoupit a v zásadě si myslím, že to je pro všechny přijatelné, všichni s tím umí žít a umí to respektovat. Takže to je o spolupráci. Čím víc partnerů máte, tím to bývá složitější, ale problémy stmelují a že si Evropská komise uvědomuje dopady klimatických změn je úplně jasné. Jestli máte čas ještě na jeden dotaz? Jak konkrétně pomocí životního prostředí na Ukrajině? Jo. Teď jsme o tom mluvili, my jsme připraveni jednak pracovat na strategii, jak obnovit po válce a dokonce už k tomu máme některé partnery na Evropské unii. Jednak máme i vědecké kapacity, které už tam působily. Dělala se tam inventarizace ekologických zátěží, takže i máme nějaké podklady, jak jim pomoct a
jsme připraveni, a teď neumím říct, jestli třeba by tam jeli týmy a pomáhali s nějakým mapováním a návrhy obnovy, jestli a jak najdeme peníze na nějaké tyto práce a dokonce i přímo třeba terénní práce. To už je hodně daleko, ale jsme připraveni jak personálně, tak i finanční pomoc. Jestli máte čas ještě na jeden dotaz, tak... Které plány má MŽP na snížení závislosti na Rusku? U nás je to jednoznačné, my máme hodně peněz a včerejší, vlastně dnešní jednání o balíčku Fit for 55 je i o tom, že těch peněz bude ještě víc, které přispějí hlavně do modernizačního fondu a do sociálního fondu. Takže jedna věc je, jak použijeme peníze v sociálním fondu na pomoc těm zranitelným domácnostem přímo. A druhá věc i to, ten sociální klimatický fond, který jsme včerejškem odsouhlasili, ještě ho teda já budu obhajovat potom s Evropským parlamentem, ale doufejme, že ano, tak v tomto půjdou, mohou jít přímo peníze těm lidem na nějaké jejich doplatky, zálohy, energii a podobně, ale hlavně budeme mít velkou část peněz v dotačních programech, které pomáhají těm lidem být samostatným, nezávislým na dodávce třeba plynu. A vy to určitě víte, máme programy na to, aby si mohli vybudovat fotovoltaiku, aby hlavně snížili svou energetickou spotřebu tím, že si zateplí, vymění okna, ozelení střechu, prostě vybudují nebo pořídí tepelné čerpadlo. Na toto všechno máme finanční prostředky v současné době vlastně rozdělené do dvou dotačních titulů. Jeden je určen nízkopříjmovým domácnostem a tam je podpora až 95%. A pak jsou pro běžné občany, kde je polovina. A když jsme se ale včera dívali, kolik nám přiteče peněz do roku 2030 z emisních povolenek, tak asi půjdeme i cestou přispět více než jenom 50% to, co máme dnes. Ano, je to z publika, z publika. S čím je válka proti životnímu prostředí srovnatelná, jestli je s něčím srovnatelná, myslím, znečištění prostředí, tak životního. To vůbec se neumím odpovědět, je to pro mě do nedávna naprosto nepředstavitelná zkušenost a ani nevím, jak to tam třeba konkrétně vypadá, nebo jestli jsou nějaké měřené hodnoty, ale to znečištění, ty vlivy na vody, na půdu, na ekosystémy musí být, skoro bych řekla, katastrofální, ale na druhou stranu příroda má obrovskou sílu, takže někdy je potřeba jí jenom pomoct a ona si poradí. Teď mluvím ne o válce na Ukrajině, konkrétně o tornádu, z toho kraje jsem a dost často se tam pohybují a některé ty ekosystémy, tam konkrétně stromy a podobně, stačí trochu pomoct a umí si i příroda pomoct. Ale musíme vědět, jak. A tam na té Ukrajině toho bude moc a to budou i nějaké toxické věci, olovo, všechno. To, o tom si myslím, že ano, kýve na mě pán ředitel, že o tom budou mluvit ty větší odborníci. Moc vám děkuji za pozornost. Hezký den přeji.